Od května bude ve Žďáru fungovat systém sdílených kol Rekola. Podíváme se na to, jak to zhruba bude fungovat. Budeme potřebovat na to aplikaci v telefonu, která je v Play Store, jmenuje se Rekola, nebo App Store na iPhoneu, takže se jmenuje taky Rekola. Je na to asi i nějaká webová stránka, nicméně většina uživatelů běžných telefonů, takovýchhle chytrých, tak si nainstaluje apku. Jakmile máme apku, tak si ji spustíme. A co tady teďka zatím vidíme je, že už jsou připravený místa, kde se budou dát ty kola parkovat, ale ještě tady nejsou ty kola k zapůjčení, protože se to má spustit až od května. Nicméně je vidět, že místa, kde se budou dát legálně ty kola zaparkovat a zase si o tam teď půjčit, jsou víceméně rozprostřený skoro po celém městě. Až teda na nějaký tady ty, některé části tady ty průmyslové zóny nový, nebo co to je, tak úplně ještě odladěný nejsou, na to asi zatím nechcou dělat, ale většina těch běžných čtvrtí ve městě má nějaký parkoviště aspoň, sice ne teda nějak moc, ale pro začátek to vypadá jako docela dobrý. Takže se dá dostat prostě z nádraží až na Pilák, nebo tady někde z náměstí na Pilák, z Piláku zase zpátky tady na Vysočany a tak dál, a pak si dojít těch maximálně, nevím, 300, 400, 500 metrů. To je dobrý. Město to má dotovat půl hodiny nebo kolik vlastně bez placení. Když bude člověk jezdit delší dobu a nevrátí to do té doby, no tak se mu už strhnou peníze z karty, což znamená teda mimo jiné ale i to, že i na to ježdění zadarmo bude potřeba si do té aplikace nahrát pravděpodobně kartu, stejně tak, jak už to dávno funguje v Praze, v Brně nebo v jiných městech. Takže se tam uloží karta, aplikace má právo si z té karty kdykoliv potom strhávat peníze, když jedeme moc dlouho nebo to nevrátíme tam, kde máme, ale v zásadě, když si hlídáme ty časy a vracíme to včas a na správné místa, tak vlastně by nám nikdy nemělo z té karty nic zmizet. No, když by se to náhodou stalo, tak to vždycky můžeme samozřejmě reklamovat. Když se na to podíváme, jak to třeba vypadá v Brně, tak tady vidíme, že už vlastně je hromada kol a míst, kde se to dá vracet, ale zdaleka to není tak rovnoměrný, jak v tom Žďáru. Je celá řada sídlišť a vlastně velkých částí Brna, kde se ty kola vůbec nemůžou třeba zrovna Rekola vracet ani půjčit. Já mám to štěstí, že když jsem tady v Brně, tak taky jsem zrovna v části Brna, který prostě ty Rekola nepodporujou, takže jsou nepraktický pro mě. Konkurence zajíždí až, nebo má místa, kde můžu parkovat i na tom sídlišti. Jo, ve Žďáru už tady je vidět, že už tady jako to tam je na to připravený, jenomže tam zatím žádný kolo není, ale brzo již bude. Takže já se na to celkem těším, když pojedu do Žďáru, že toho využiju. Přijde mě to jako super nápad, vlastně se nemusí pak jezdit třeba autobusem nebo už vůbec ne autem a prostě pěšky je to projít celé město na půl hodiny, 3/4 na kole, to za 10 minut, když člověk nemusí to řešit, tak já se těším na to, že já nevím, když jedu za rodičema tady z Vysočan, tak si tady prostě sednu na kolo, když tam zrovna teda nějaký bude na tom parkovišti nějaký zaparkovaný, za 10 minut jsem na hlavním nádraží nebo na nádraží prostě jediným, že, co tam je ve Žďáru, nechám tam kolo zase u toho stojanu, zamknu to tím elektronickým zámkem, prostě potvrzením v té aplikaci, sednu na vlak, jedu, nemusím řešit, jestli to kolo se tomu něco stane nebo ne, protože už to není moje starost, není to moje kolo, nemusím řešit, jestli tam jsou robustní zámky nebo nejsou, protože prostě budou tam elektronické zámky, ty kola mají GPSku, mají SIM kartu v sobě a starostí prostě je tu toho provozovatele, nikoliv mě, jestli ty kola jsou v cajku nebo nejsou. Takže tohle je úplně super věc a jsem zvědavý, jestli to vydrží a jestli se to bude dál rozšiřovat. Já se na to těším.